rychlý sérii, těch ještě vás čeká bolo s Apollovou? Těžko říct, ale byl bych spokojený, když budeme vyhrávat a když budeme vést o 3 body nebo o 10, to už je prostě jedno, hlavně když prostě budeme vyhrávat, budu fanouškové spokojený a budeme mít z toho dobrý pocit, tak to budu spokojený já. Koukal jsem na tu přetahovanou, která se rozbíhala za Spartou, kde tam je to velmi neuštěný, všechny ty místa až někam prostě do polovičky tabulky. Tak určitě. Tam podle vás má největší šance vás potrápit ještě do konce sezóny? Nás Plzeň, Jablonec, tam prostě Plzeň, Jablonec, tam ještě já nevím, Liberec, ten hrajou výborně. Tady ty tři mančafty si myslím, že budou ještě hodně kousat. Jak byl vůbec ten týden po zápasu s Libercem? Jak jste se z toho zvedli, chci jenom dostat 3-0 za svýma fanouškama? Asi no, trošku naštve. Naštve, my jsme z toho byli sami špatný, ale taky zápas prostě je to prostě fotbal. To se prostě stane, že oni v 10. minutě vedou 2-0 a my jsme dali vítr do plachet. A je to prostě, tedy nebo normální, prostě je to fotbal a prostě to se stane jiným mančaftům než Spartě, takže my jsme se prostě to potřeba oklepat, to se nám tady povedlo a jedeme dál. Jo. Prosím. Hodně jste si radoval, je to pro vás silně velká struha psychická? No, tak víte, že jsem byl rád, no, když dám gól a každý útočník je rád, když dá gól a ještě když je vítězný, ale já jsem rád, prostě, že se vyhrálo, že to byl 3-bodový gól a důležitá výhra pro nás.